Strana 32, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Abych nezapomněl, takže tohle si dám do kroužku a jdu číst slovní úlohu. Na podzim bylo na stromě 8780 listů. Vánek, vítr a vychr soutěžili, kdo ze stromu dokáže sfouknout nejvíce listů. Nejdříve to zkusil Vánek a podařilo se mu sfouknout 450 listů. Po něm přišel vítr a tomu se podařilo sfouknout 1230 listů. Nakonec zavál vychr a po jeho pokusu na stromě zbylo 800 listů. Tak a než se pustíme do těch úloh, tak si vypíšeme nějaký zápis. Tak, vememe tu slovní úlohu znovu od začátku a jdeme vypisovat důležité informace. Na podzim bylo na stromě, takže li, tohle je informace. Tak listů, listů, 8780. Tak a teďka ty tři přišli. Nejdřív přišel Vánek. Vánek a ten Sfouknul 450 listů pryč. Po něm přišel vítr a tomu se podařilo tisíc. Takže pozor, vítr, to jsem nezapsal. 1230. A teďka nakonec ten vítr. A po jeho pokusu na stromě zbylo. Aha, pozor. Takže tady není napsáno, kolik sfouknul, ale je tady, kolik na tom stromě zbylo. Zbylo 800. Tak to, abychom nepo, nepopletli. To musíme číst pozorně. Tak, teďka si vezmeme pravý tečko a potrhneme, potrhneme všechno, co jsme si vypsali a jdeme na úlohu A. Tak, kolik listů zůstalo na stromě potom, co zafoukal vánek? Takže na stromě máme 8780, fouká vánek a tomu se daří, takže sfouknou, to znamená ubrat 450. Tak a to si myslím, že tohle zvládneme. Pamětně, Tadyhle si srovnám, jo. žádný přechod přes, přes žádnou desítku, jednotku ani tisícovku, takže 8000 bez, bez ničeho, to je 8700 minus 400, 300, 80 minus 50, 30. Takže v tuto chvíli po foukání vánku je na stromě 8330 listů. Podíváme se, jestli jsme to. Mm -hmm. Výborně. Tak, jdeme na B. Kolik listů zůstalo na stromě po tom, co zavál vítr? Aha. Takže, už tam nemáme 8780 listů, protože už foukal vánek. Vítr zesílil, takže 8330 je to, co jsme vypočítali po vánku. Jsme tady. Vítr zesílil, nebo ano. Intenzita větru na vítr, nebo jak bychom to řekli, ale v každém případě teďka ulítlo 1230. Tak, podívám se, jestli můžu, z paměti můžu, nemusím to jinak rozkládat, 8000 minus 1000, 7000, 300 minus 200, 130 bez 30. No a takže tentokrát po tom větru už je na stromě jenom 7000. 100 listů. Dívám se na řešení. Jo, 7100 listů. Tak a teďka už se dostáváme sem, kdy nevíme, kolik vychr. Ano, kolik listů sfoukl vychr. Takže víme, že na stromě máme, když si to takhle, nebudu si to znázorňovat, já to zkusím. Na stromě už máme jenom 7100 listů. Tak a teďka zafoukal vítr a teď nevíme kolik a zbylo tam 800. Takže já když od toho odečtu zbytek, tak bych měl zjistit, kolik se tomu vychorovi podařilo sfouknout. Tak a tady to máme s přechodem, takže minus 100 minus 700, takže to je 6300. Pane, to bylo silný. Takže sem patří 6300, jakožto množství listů, které sfoukl vychr. Zkontrolujeme. Mhm, takže tady je to takhle, ano, tady je postupně jak foukal vánek, vítr, to nám zbylo a teďka ano, 6300. Tak bezvadný. No a já si ještě tady vzpomínám, že další úkoly, no v každém případě by mohlo být zajímavé, protože tady bylo napsáno, že soutěžili. Takže když soutěžili, tak vyhodnotíme, můžeme vyhodnotit jejich soutěž. No, je to jasný. Nejvíce svoukol. Vychr, potom vítr a nejméně vánek. No a vy můžete třeba si tam dodávat jiné, jiné množství listů a nebo můžete sčítat, kolik dohromady vítr a vánek nebo vychra vítr a tak dále. Tech možností je hodně. Takže tím bychom ukončili slovní úlohu 3 o foukání vánku, větru a víchru.